říkal, že jsou tam květiny. Tak co když řeknu květ, co bude na konci? To. Kdo ví? To a proč? Protože je hodně květů. A co kluci si myslí? Tak je hodně květů. Tím, že jsem speciální pedagog, tak ta individualizace a jedinečnost a odlišování, reagování na potřeby dětí podle nejenom inteligence, temperamentu a typů, ale i podle nějakého naladění nebo jejich postojů. A tím, že jsme v programu Začít spolu, tak úzce spolupracujeme s rodiči, takže musím respektovat i to, že mají různou výchovu nebo přístup k těm svým dětem, tak se snažím to i zrcadlit v mé výuce. Paní učitelko, tady je jedna chyba, protože tady je hořící stoh. Stoh je hodně stohů a mohl bys zkusit do zítřka zjistit, co je to stoh? Dobře. A tam... Hodně stohů. Třeba proč pracuji s tou chybou? Já jako dítě jsem měla zaryté, že chyba je něco špatného, něco, co jsem vlastně udělala špatně, něco, co mě negativně doprovází, vyvolává to ve mně negativní emoce. Já jsem to přesně myslela jakoby takhle. Rozumím, jak jsi to myslel. Aby to mohl být důkaz k těm výstupům, tak je třeba, aby tam byla slova. Zkusíš si s tím ještě poradit? Zkusím si s tím ještě poradit. Chtěla jsem dětem navolit takové bezpečné prostředí, aby se učili i ze svých chyb, aby se z toho stalo místo pro zlepšení a další učení.